Antonín Mládek 66, Tereza Štěkerová 66, David Povýšil 65, Jan Miller 64, Ondřej Huk 64, Daniel Crdík 64, Radek Hojba 65, Martin Kreš 64, na druhé daně David Klebek 65, Tomáš Dvořák 65, Rudolf Matoušek 65, na třetí daně Jana Kovářová 66, Tomáš Vodička 66, Markéta Kovaříková 66, na čtvrtý dan Michal Kombelář 64. Poprosil bych všechny držitelé 66 budového hodnocení, aby si přišli pro podobnou svazovou odměnu. Antonín Mládek, Tereza Štěkerová, Jana Kovářová, Tomáš Vodička a Markéta Kovaříková. Vozidlo pane Prokeše, to je taková velká bílá dodávka, která plotuje vjezd do té brány a stejně tak ještě ty dva stoly tam naložíme a ty židle, jo? Takže jak se převléknete, tak pomůžte prosím s tím. Jo? Tím zase.